A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je paní Dana Drábová. Kdyby to náhodou nevěděl, jakože to moc nepředpokládám, tak paní Drábová je předsedkyně našeho Národního energetického bezpečnostního úřadu, nebo tak nějak se to jmenuje, ne? Dá se to tak skoro říct. Jsem to přeložil. Máme napsáno, že jsme státní úřad pro jadernou bezpečnost. Pro jadernou, to je důležitý. Ta jaderná je fakt důležitá. No je, tak já jsem si všiml, že oni vás teď zvou všude asi dvakrát týdně. Protože jste takový symbol jaderné energie v Česku. Osobně i formálně. A nerada. Bůh ví, jak vám přezdívají. Může být. Znám ty lepší přezdívky, ty horší. Může být atomovka a takový, že jo. Ale nejradši mám jadernou babu. Jo. No, ale ono je to proto, že se všichni klepeme strachem. A víme, že tady je paní Drábová, která tomu rozumí. Ostatně, my, když jsme se poprvé viděli v tomhle pořadu, tak vy jste mě přinesla ty tyče strašný. No. To si pamatuju do dneška, jak jsem se to bál vzít do ruky vůbec. To byly ty tyče. Byl to hezký zážitek. No, někde viděla mám jsem schovat. Poprvé pana Krause trošku v rozpacích. Ale maličko jenom. To se vám povedlo. Ale, a oni se vás všichni ptají vlastně na to sami. Jednak, co nám hrozí. Protože se bojíme, já myslím, že nám svým způsobem hrozí všechno, no ale tak není třeba panikařit. A druhá věc je, zároveň se vás ptají na tu budoucnost jaderné energie, zejména taky s ohledem na tu ukrajinskou šlamastiku. Ale já s dovolením se vám přiznám, což se v Česku dělá málo, že jsem zjistil, že třeba já jsem v Ukrajině vůbec neměl pojem, co to je za jadernou mocnost. Velká mocnost to jsem, já když poprvé řekli, že tam je 15 elektráren nebo 15 bloků. 15 bloků, přesně tak. Tak já jsem se o to víc vyděsil, že tam vlezli ty Rusáci do tohle toho světa jaderných elektráren. A první... No nejen, že tam nemají co dělat vůbec zločince, no. Ale ještě tam jsou ty jaderné elektrárny. No, ale to já nevěděl, že jich je tolik. A první, co mě napadlo, jestli je rozdíl v té kvalitě, když to teda je na Ukrajině, nebo by to bylo v Rusku. Protože to dělali vesměs Ukrajinci teda. No ono tenkrát, když se ty bloky stavěly, tak to bylo velmi propojené. A ještě navíc Sovětský svaz ty národnosti úmyslně tak promíchal, že vlastně říct dneska Ukrajina, dneska už jo, protože sledujeme zrod ukrajinského národa v přímém přenosu. Jo. Komu se to stane mimochodem, že vidí zrod národa? Ano, to je pravda. No tak rád bych viděl, že dokonce, jak se zrodí ten národ a nezahynu přitom já. Ale prosím vás, jak kvalitně to je vyrobený? Ty bloky, které mají v provozu, jsou velmi kvalitní. A jak je to a dokonce my se od nich i učíme. Pro řadu z těch bloků se vyráběly komponenty v tehdejším Československu. Jo. Naše plzeňská Škodovka tam dodala spoustu věcí, takže o tom něco víme, jak kvalitní ty bloky jsou. Tak my máme tu hnusnou zkušenost s Černobylem, že jo? Která nebyla hnusná, protože komunisti to zatajili. Bylo hodně hub, to jsme si to všimli. No jo, zase černobylský hub. To byl rok, kdy bylo hub jako ničeho přece. No, protože bylo takový prima jaro, jaký už dlouho nebylo. A hnedka na začátku května hodně pršelo a bylo teplo a to ty houby mají rádi. Na radiaci kašlali. Jo, no ne, ale to se pak říkalo, že ty houby jsou z toho období přece. A že můžou mít v sobě. A to můžou. To můžou a do dneška mají, ale... Do dneška mají, jo? Jo, do dneška mají. Ale to oni potvory měli už před Černobylem, protože před Černobylem se dělaly zejména v 60. letech zkoušky jaderných zbraní v atmosféře. A to nám sem to cézium napadalo taky, takže ty houby v sobě radioaktivitu měly už dávno před Černobylem. Prosím vás, tak pojďme si projít jednotlivý druhy ovoce a zeleniny. Z hlediska cézia. Kedlubny. Málo. Málo? Rajčata. Málo. No tak mě řekněte top 12 jenom. Jako ty takový...
No, a nejnáchylnější. To jsou zrovna ty houby, což není ani ovoce, ani zelenina, ale houba. Houba. No, co ještě dalšího? Dneska už v podstatě nic. Ne. Co by mělo nějakou zajímavou koncentraci cézia. Kdyby, tak nebudeme mluvit, já teďka uvažuji o těch rajčatech, jestli... No já dneska měl rajče, bylo tak divný, hele. Já obzvlášť říkal jsem si, a hned jsem ho vyhodil. Přišlo divný. Možná jste dobře udělal, ale vážně uvažuji o těch rajčatech, musela bych se zamyslet nad tím, kolik mají rajčata, draslíku a podobně. Tak mě draslík je jedno, hlavně cezium by mě zajímalo. A ten draslík je taky radioaktivní? Draslík taky? A vy jste taky radioaktivní. Já jo, ale příjemně. To jsme si říkali minule. My se tak miloučce ohříváme jako lidi mezi sebou. No. Je to vlastně ta naše vřelost částečně. Ano, ano. No. Ne, ale tak druhá věc je, kdyby tam došlo k nehodě, že jo? Jako jedna možnost je nehoda elektrárny, druhá možnost je nehoda nějakého útoku. No tak pak záleží, jak je silné a vzdálenosti a tak dále. A tam je to stejně všechno baborať, dokud se to nestane, ne? Jako těžko se dá něco odhadovat. Dá se odhadnout to, že nás stejně jako po Černobylu ochrání vzdálenost. Těch 1000 kilometrů je nejlepší ochrana, jakou můžeme mít. A kdybych se posunul ještě dál? Jako kam? No jako od toho ohniska, že jo? A čím větší vzdálenost, tím lépe. Čím větší? Mm? No tak je dobrý se posunul ještě třeba, ne? No ale těch našich 1000 až 1500 kilometrů stačí. Jo? No jo, bohatě. Abych si vzal roušku, ne? Hele, to je docela dobrá věc, kterou nám ten covid zanechal, protože ty FFP2 by v řadě případů docela pomohly. My bychom je teda nepotřebovali. Ale na té Ukrajině by docela ty lidi pomohly ochránit. No, ale tak teďko se mluví o tom, protože máme krizi s plynem, no se všema energetickýma zdrojema a fosilní paliva. Doteďka jsme se věnovali planetě, teď ovšem máme zásadnější problémy. Ano, jak přežijeme zimu. Jak přežijeme zimu, já to také nerad říkám, ale nevíme. Tuhle a příští bych řekl, že jo? Tuhle a příští určitě. Jo. Tak vypadá to, že se podaří sice za příšernou cenu, ale lepší tak, než nijak naplnit zásobníky, takže aspoň lidi a taková ta sociální zařízení a školy a tak by mohly topit. Já bych mohl bydlet někde ve škole vlastně, když tak. Když nebudeme topit doma, budeme bydlet do tělocvičny. A nebo to bude výraz bohatství, že budete říkat, my máme doma 20 stupňů, ale šetřil jsem na to celý život. No já si myslím, že 20 stupňů bude dost přepyt. 20 bude přepyk. No pro některý lidi už je ne, teď, bohužel. Ale oni říkají, že jsme rozmazlený z komunismu, jak se tady přetápělo. Mm. Takže jsme si navykli vůbec jako celý Česko mít 22, 25 a tak dále. A že už to samo o sobě, že to je nezdravý a za druhý, že teď to teda nepůjde už, protože to bude neúnosně drahý. Tak, ale... Velkou Británii na nás. No a já jsem chtěl říct, od těch se ví, že ty mají chladný. Tři svetry, troje ponožky. Jo, ale já to nenávidím, tohleto. No, ale lepší, než umrznout. Já vím, no, ale ráno dobré tro, jako a teď, jako... Jo, tak těch 20 je fajn. 20 je dobrých ještě, no. Ale ženy potřebujou víc, to víte, o stupeň až dva. Ježišmarja, co já jsem to zase za pohlaví. To vás přijde draho. No, ale tak teď se to bude řešit, nikdo nevíme přesně jak. Ale tak jaderná energie se stala najednou trošku jako jedním z možných řešení, aspoň částečně. Ono se teda léta vlastně mluvilo jenom o tom, jak to udělat ještě bezpečnější, čímž se to stalo tak drahým, že už to nikdo nemůže ani postavit. No přesně. No. Ano, svojí snahou po minimálním riziku, ne-li nulovým, jak to neexistuje, jsme v podstatě ty jaderné elektrárny dostali z trhu, což možná byl záměr. No to je možný. No ale tak myslíte si, že se to teď trošku jaksi vrátí do pozornosti? Už se vrací, jo. Ale ta rozprava v Evropě je mimořádně kontroverzní, protože je ideologická a jakmile dostanete do debaty ideologii, tak se
velmi těžko dobíráte nějakého rozumného výsledku. Prosím vás, oni tam prej jsou i varianty nějakých nových, moderních reaktorů, menších. Jsou, a ono to není nic nového, ne. Protože všechny ty velké reaktory mají jako své dědečky a tatínky reaktory malé. Aha. První americká jaderná elektrárna v Shipping Pointu v Pensylvánii začínala na 100 MW. Tak to jsou dneska ty, který se říká nové, moderní, přitažlivé. No ale já si říkám, abych mohl být na zahrádce. A všichni soláry, aby řekl, já mám jádro. A naštveš mě a to odevřu ten poklop, hele. No to ještě byste... slovo, ale toho bacím a je po vesnici. No, to by byla dobrá výhruška, akorát, že byste se potrestal sám zároveň. No zároveň. Ne, ale že by byly nějaký takový menší, jsem si říkal, že by to nemuselo být takový ale obrovský. Ale takový úplně malej, abyste si s ním topil... Opravdu to by jenom bavilo nejvíc. Pro sebe. Uran ráno, hele, prošťouchnu já, to. Jak už to opravdu hodně pamatuju, tak já jsem byla takový docela zapálený čtenář. On snad ten časopis ještě existuje. ABC mladých techniků přírodovědců. Hitovka, no. A tam v době mého dětství jsem si četla o tom, jak budeme mít auto na jadernou peletku, a bude to jezdit a na těch 5 gramů uranu to ujede 12 000 kilometrů. Ježiš, já to bych koupil hned, i když může tam být nepříjemno, že se nabourá nebo tak, že jo? No právě proto se to asi neujalo zatím. No ale tyhle ty, já nemyslím, že by bylo reálný takhle domácí, ale takový třeba pro nějakou menší část populace nebo město, že by byl malý reaktor. Aha. A zase, jak to hodně pamatuju, když já jsem před drahnou dobou končila vysokou školu, tak existoval takový plán, kterému se říkalo jaderná výtopna do každého krajského města. Co říkalo? Malé reaktory. A na čem to skončilo? To uhlí bylo tak zatraceně levný, že to se to nevyplatilo. No počkejte, a kdybych měl takovou malou výtopnu, dejme tomu, jaká je spotřeba třeba uranu? Na malou, takovou. No, tisíc lidí. Tisíc lidí, já to neumím takhle přes palec odhadnout, ale řeknu vám jiné číslo a z toho si to možná odvodíte. Ano. Ten temelínský 1000 MW reaktor spotřebuje, nebo má 92 tun uranu. 1000 MW. A vy byste potřeboval třeba tak 5. 5, no. Takže... No to bych měl v kapse. No v podstatě ano, protože ten uran je velmi koncentrovaný, má velkou hustotu, to, takže mám... Těžký. No, ano, přesně tak. No, bych řekl, stačí ti to, ne? Tak tady máš ještě kostku. No, ale no, co pak ten odpad? Kam bych šel s tím odpadem potom? No, to hodil někam, jako... No, ten odpad byste vložil do betonového třeba kontejneru... No, kterou do plastu, do toho žlutýho. To by moc nefungovalo. Pod ten, co by to odvez, by mě nepohlásil už. To už asi ne. To už asi ne. Prosím vás, a pak málo kdo s váma mluví o tom, vy jste v Pišelích místostarostka, ne? No, už od roku 2010. Jo? No. A co tam děláte, jako, nebo co? No nic, ozdobu. Ozdobu? Já mám... víc štěstí než rozumu. Já jsem vždycky přišla do dobrého týmu, který to za mě odpracoval a velmi kvalitně. My jsme měli výborného starostu v posledním volebním období v roce 2018, už došlo ke střídání. Aha. A máme naprosto skvělou starostku. Já vím, máte jako mladou paní tam, že jo? No, proti mě je mladá, jí 50. Je jí 50? To vypadá, že dělá tu omlazovací kůru ona. Ale... Ne, já jsem koukal, tak vy jste tam taková ozdoba, ale v Pišelích to jde dobře, ne? Můžu. Máte tam muzeum, jsem koukal, že? Máme tam muzeum a máme tam lecos, máme z Brusu novou školku, velkou. Jo, to jste teď odebřeli, nebo? Ano, jo. Ano. Kde jste se jenali prachy, jako? No, za vteřinu 12 to bylo, ještě jsme to pořídili za předcovidový ceny. Jo? No jo, a tak... Vás to tam baví taky, protože tam žijete, ne?
Ano, od narození. Mamka si akorát odskočila do Prahy, do porodnice, jinak já jsem se vlastně spíš nehnula, ač jsem měla to štěstí, že jsem sjezdila půlku světa za prací, ale vždycky jsem byla doma v Pišelích. To se chtěl říct, jediný, že to není dobrý jako mezinárodní název. Když se někdo zeptá, odkud jsem, I'm from Pišely. To šo je problém. Pišely. No, pro některé národnosti je to problém. Ale jste tam šťastná, ne? Jsem tam spokojená, což je možná víc, než když je člověk šťastný, protože kdyby byl člověk konstantně šťastný, tak vlastně neví, že je šťastný. Dana Drábová! Děkuji.